Suck my dick or die. Já jsem ryb, já jsem dal náboje. Tady ještě jeden mě. Někde tady na NH. Na NH to barák. Ty vole z druhé strany, boha máry. No, můžeš. Děli tohle fakt. Počkej, musím střílit dozad? Ne, zprava ty vole, do prdele. Ze severu. Tak jo, tak jsem zastraný sendy. Já neříkám ani slovo jsem nevěděl. Aha. Agi, jaký to je pocit vzít naší jedinou naději? A povlejt jí a poplivat a zapálit. Já ho minul! Debil. Ale jste tu ježíš, jde. Ve vzduchu! Já jsem vyskočil zrovna. Když mám ty narozeniny, tak jdem dávat dárky. Na sersi. 20 dáme vstup. Ticket cost. 25 dáme. Ne, dáme 30. Ne, dáme 25. Denisek má, jež vy máte strašně moc. Ty vole, ten udá. Dáme litr vstup asi, ty. Big winner. Dáme si ještě jeden, ne rovnou. Dáme si ještě jeden. Agavink dal dárek Michaelovi subscription. Ten je tak hodnej. Nevím, komu mám děkovat, jestli Agavinkovi nebo Michaelovi. Jo, tak dáme ještě jeden. Dáme ještě jeden. Zatím tam je jenom Evunka. To znamená, že asi tuším, kdo to vyhraje, tento giveaway.
virtuální realita, když si nasadíš na hlavu a bude si nějaký hologram před tebou a udělá ti dobře. To bude krásná budoucnost, já se těším. Ona ta hra vůbec není strašidelná, to jsem málem zesral. Aha, tak ona ta páka možná má nějaký smysl tady. Ty seš koko! V úplně až do soumraku prakticky vůbec ne. Na to můžu vystrat. Co je, vole? Sebral si klíč od viny! Jak bych to... Co je? I'll be back. Vůbec jsem se nalek. Ale cítím to. Určitě to tam je. Co? Pardon. Cítím to. Určitě to tam je. To se ti líbí, viď ty svině. Používám. Nemá to žádnou souvislost s tím, co se teď stalo, Aki, ale já musím jít. Volala mi temnota, ale zrovna jsem telefonoval, takže mě nezastihla. Zkusil jsem jí zavolat zpátky, ale měla vyvěšené sluchátko. Křičel jsem. Ty jsi debil! Hele, vagína! Takhle. Prý si Daha stěžoval, že tu ten alert nebude kapat. Já vám budu nadávat už, fakt jo. Čo? Jste kreteni, zasraný, dementi, posraný.
Ne, nic. Na vás budu hodnej. Já vás mám rád jinak. Samý chlap. Už mi magoří, vole, už mi hrabe. Dobrý večer. Tak měl jsi mě vůbec rád, to nedovolí. Ty vole, pardon. Já myslím, že myslíte to, že myslíte to. Pocený jak svině, hnědej kot a lehce jsem sebou škubnul, ale jenom lehce. Proč jste pořád čurá, hlupáci? My jsme učili. Jako fakt? Což budu dělat takhle? Ne. Já se fakt omlouvám všem fanouškům pecký bomby, jo, ale de facto tam šlo jenom o to, že jsem v Alžírsku offscreen vykopal nějaký modrý sračku, na tu jsem sáhl, boom, teleport do Brandenburku za panem Alexandrem, boom, toho jsme viděli jenom nahýho, boom, schodili jsme 3 sloupy, boom a je konec hry. Normálně přijeď, já tě sem pustím. Já mile rád půjdu chlastat někam tam, tady mimo kameru. Já musím, alkoholik, jo, to jsem já. Na tvé zdraví. Opijem se, opijem se, opijem se. Opijem se, opijem se, opijem se. Opijeme tebe, opijeme ne, opijeme bebe a jsme se přeze země. Život je hluko, ono se jak víc.
Hele, měl jsem po monitoru něco, nebo to je ve hře? Ty vole, ve hře. Co jsi říkal, takový brouk, říkám, to si děláš prdě. Já už nesmím pít lidi, ty vole. Že by mě mohl ochránit. On na to odpověděl, že lze ještě uskutečnit. Nespoň, to bude dobrý. A proč nešel s námi? Jak spíš díky. Chtěl Daniel, ale situace se vždycky... No to se musím napít, témo. Nalejvá, tady jste hrozný. Rozlu flaštičku. No, ne.